Nazdár, jak se ti daří? Ale samej nervák, až mě z toho škube. Ani nespím. Pojď, dáme si jednu na zdraví, ať jsme fit. Co to je? No vidíš přece, Dologran. No jo, mňam mňam, ten znám. Dologran vám dodá přírodní hořčík a vápník, stopové prvky a vitamíny. Dologran, denně lžička pro zdraví.